V indickém státě Kerala se složilo 11 uklízeček a koupili si los do loterie za $3. $3 je měsíční plat uklízečky. Oni se složili. A tak vyhráli $1,200,000. Páni? Ano, 11 uklízeček. Většina z nich žila v beznadějných podmínkách. Měli půjčky, platili školné, potřebovali peníze na svatby a výhra jim hodně pomohla. Jedna z nich říká, jsem pokrk v dluzích, konečně najdu klid. My jsme už o tom spolu mluvili a statistiky to potvrzují, že výhry v loterii nepřináší v mnoha případech žádné štěstí. A tady se zdá, že tyto ženy štěstí mají. Řekněte mi prosím, stále trváte na tom, že loterie není nic dobrého? Když vyhraješ, pak... Myslím si, že je lepší, když to člověk nedělá. Aby nehrál, že? Nehrál do loterii. To překvapilo vás, co jsem vám právě vyprávěl a bylo to zajímavé? Určitě je to zajímavé. Nevím, co z toho vlastně budou mít. Splatí dluhy. A vy si myslíte, že pak nadělají další? Samozřejmě, že udělají. To přece nic neřeší. Teď si tu díru zalátal, ale ona se znova a znovu objeví. Ano. Takhle si štěstí nekoupíš. A to je ten moment. Ano, tak se nevyhrává. A vy si myslíte, že to nepřinese štěstí? Nepřinese to štěstí. Nepřinese? A co přinese štěstí? Jaký los do loterie bychom si měli koupit? Co bychom si měli koupit, abychom v tomto životě vyhráli? Opravdu vyhráli. Výhra znamená být si jistý tím, co dělám. No to je ono, že? Ano, to je ono. Co pak je to málo? Zvolil jsem si cestu a věřím jí, ano. Že? Tomu říkáme, že jsem si vybral šťastný los? Ano. A když zmizí, jsi připraven za ní zemřít. O, děkuji. Budeme žít. Ano.